Nejsou určitě v bitvě, takže já to dám, já ti pošlu tu partu. Já jenom No. doufám, že nás to toho připojí, jo? No, nevím, já jsem bezpartijní, tyvo. No ne, já myslím jako do toho eventu. No, když si chceš event, můžeme event, když si chceš No. doma kacitky, tak je to jedno. Hele, takhle ti to řeknu. Můžeme dát i podzemní, nemusí o to být podzemní, jo? Aha, jasný. Ne, tady jde o to, že já když dám ten, počkej, tady ještě něco, ale to bude asi, jo, to jsou simulátorové. Dáme z jednodušky a na tom eventu, Peťo, já mám, počkej, já se mrknu, jestli jsem aktivoval, neaktivoval, dám si o 75%. No, abych si mohl koupit akorát ty skurvený tanky od toho skurveného raketáka, ne? To si nedávej, jinak bychom asi nemohli být spolu, Peťo. No to je mi taky jasný. A strašně by strpěl, on je sice dobrý, když se trefí, ale ten, pokud je to ten rusácký BMK, to je křuska. S tím neuděláš nic. Náhodou jo, hromadu hluku. No jestli hromadu hluku, to umějou i ženský, na to nepotřebuješ to. No tak počkej, já jsem říkal hluku, ale ne, že vraždu hřevem, vole. Ženská ty vole je hor... Hele, nasraná tchýně je horší jak cirkulárka. A cirkulárka dokáže vytáhnout až 180 decibel, vole. Tchýně ji dokáže překřičet, vole, takže bacha na to, vole. Ježiši, ty vole. A je to vědecky dokázaný. Peťo, hele, já to dám teda zúčastnit se a jak máš obchod vpravo nahoře, mělo by se ti tam objevit to kolečko, takový nabíhající, to znamená, že nás budou, že nás spojujou, jo? Jinak ještě než to dám, tak odměna je 30% peněz a 30% expu, jo? Nechápu. Bys, no, měl bys... Ale nechápu, ale hlavně už jeďme, vole. Hr na ně, vole. No, a? Nějaký kolečko, piču, kolečko se nestihlo ani otočit, vole. Asi je to hodně hraný. No tak to si píš, vole, když už tam dali nějaký odměny, tak to víš, že všichni chcou nějakou odměnu. Pojeden klasicky nebo Bčko, Cčko? Hele, já bych to vzal k Bčku, z Bčka napravo a klasický vyšak, jakoby do Lka. Od jo, Bčka do Lka. Jo, no. Doprava, jakoby. Dobrý, no zkusíme to, jestli jsou to eventy, kurva, je to hodně špatně hratelný, ale uvidíme. Děláte si prdel? Peťo, tak mám takovej dojem, že jsem skončil. Dívej, co máš naproti sobě. Já myslel, že nám to dá stejný BR-ko. Co to je za kokota, vole? Víš, co to je? To je Battle Rating 7.3, vole, a my máme 5.7. Tak myslím, že eventy přestávám hrát. Hele, tak na Bčko nejedu. Vememe to normálně to, to bysme prosrali. To si dělaj prdel, ne? Co to kokotí, vole, ne? Tak ať už dají normální BR-ko, jako. Co tady ty tanky mají udělat proti tomuhle hnusu? A co to z jednodušky ještě k tomu, jo, pane? Aha. Která bych si měl dát trochu stlumit pak zvuk. Ty pičo, vole. Necháme ho jet, vole, on to udělá za nás. Ježiši. No, každá pičovina tě zastaví, vole, ten člověk mě ještě narve do trnů, vole, by to reál, tak jsem se z nich nevyhrabal, vole. Ty krávo, dělá se srandu. Hej, je ten gaijin normální. No, jako vždycky není, vole. A už se tam střílí. Ne, nevylejzej. Pre nevylejzej a přijde mě, no. Jo, protože já potřebuju nakouknout, co tam je, aby nás něco nesimulo, když to... Jo, je tam jak panter, Peťo. Je tam stejná kurva, co před náma, sedmičky, vole. Super.
dobrý vědět. Mě tam sere ten náš jak panter, protože já na něj ne, já tam nevidím. Jo, ale někoho sundal. Jak tygra sundal, dobře. Moc tam nevyjíždějí, Peťo. Jo, já tam Sherman, nebo co? Do někoho jsem trefil, ale do pěkné kurvy, vole. Hrozně zkosenej pancíř to má. Do prdele, vole. Peťo, ty nedám. To jako... Up. Do prdele, vole, a já nevidím. Ty vole, on tě prostřelil a trefil mě rovnou. Hm. To u mě nemusel mířit, ty vole. Já si můžu vzít zálohu. Aha. Mám? Jo, klidně, můžeš, já stejně chcípnu, Peťo. No se právě ptám, jestli mám vzít nebo ne, vole. Mě to sere, vole. Jo, jednoho jsem sejmul. Ale oni mě dají. Já mám úplně všechno v prdeli, ty vole. Ten jak panter mě... Jo, kritičák. Jenže je tam ještě Sherman, který do mě střílí. Já hledám nějaký... A dobrý, dobrý, výborně. Výborně, výborně. Dobře. Peťo, 3 killy mám. To je pěkný, mě napravilo letadlo, mám dělo v piči, jo. Výborně, ty krávo. Jdu ti pomoct. Doufám, že se k tobě dostanu. Nemám tam nikoho. Bacha, Peťo, jednoho jsem viděl na pozici C-čko. Tam jsou dva za nama, bacha jo, na to. Jo, jo, tady je jeden. A tady je druhej. Jo, hned je tam, já vím, co tam upalo. Hele, já na chvíli půjdu do letadla, jo. Já se natočím tak, abych ti nezavazil. Abys mohl zacouvat. Jsem v letadle. Ty krávo. Co si to vzali do prdele, vole? GMCčko, jdu na něj. Tak, výborně. Mám další kill. Mám 2 killy na jeden úder. Co tam je, Peťo? Vidíš tam? Aha, jak tygr. Mě to jsi na ranu, vole. Jo, jak tygr. Tak odsaď jedu pryč, teda. Takže návrat do hangáru. A já musím slovit Van Thunder, ten zase prostě dneska řve jak kráva, vo. Včera nebyl slyšet, a dneska řve, vo. Aha. Já klukům... A už nemůžu, asi mám...
2, 3, to je pěkné prodělego. Kolik mám killů? 5 strojů mám. Mám nejvíc z celého našeho týmu, vole. 7000 za opravy, vole, 2, 3 výdělek, to je dobrý, vole. To je radost, vole, to fakt člověka potěší. No, to určitě. Doufám, že když tam najedu, že mě něco neskosí, že tam nic nebude na ní. Měli miláčku, já si když budu hejbat, jo, brou. To není miláček, to je milouš, Peťo. No, to je miláček, to není milouš, to je miláček, že jo? Jsi miláček. Jo. To je prdele, já jsem na něj viděl na čuráka, ale nevěděl jsem, že on je takhle blízko ode mě. Byl moc blízko, jo? Jo, jo, to je jak panter. Ne, on se otočil, jo, ale já nevěděl, kde je, já jsem čekal, že bude zprava, že tam bude kempit a on byl přímo přede mnou za budovou, víš? Tak ti to vysvětlil, jo? Jo, ale jede tam za ním nějaký zmetek, třeba ho rozseká. A, nemůžu. Ale máme dobrý týmy, Peťo, vyhrajem to, tohle je vyhraná bitva. A to je jedno, vole. Hej, na to, že tam lítali, jak tygři a to. No jo. Tak, měl možnost ho prorazit a prorazit. Já jsem měl zelený křížek dvakrát za celou dobu a dvakrát za celou dobu jsem měl jenom poškození. Já jsem ho prorazil dobře, no. A já to prostě neměl, no. To je o tom, že já trošku vím, to neříkám, že ty to nevíš, jo, ale že já vím hodně, kam ty tanky střílet, že automaticky jednám. Když vidím stroj, jo, určitýho typu, tak hnedka vím, co mám dělat. Ovšem u jak tygra tam je to trochu horší, jo. Jak tygra jsem poškodil a bohužel jenom poškodil. Jasný, no. No a šel jsem na zelený kříž, že? Nezapomněl, ještě nemám poslední munici. Jasný. No, dobrý, vole. Výborně.